Neboj se. Aktiv. Na programu je současná situace ve straně. No to jsem teda zvědavý. Mluvit bude soudruh Soustředí. To je přece Klema. Cože? Proč ho nedohlásil? Hned by ho lízli, mají na něj zatykač. Toho neznám. Soudruzi, ve straně se už dlouho vleče spor. A kdo je toho vinen? O to vůbec nejde, kdo je vinen. Jde o to, na které straně kdo v tomto sporu stojí. A o čem je tedy ten spor. Sociální demokraté se domnívají, že kapitalismus u nás je nezničitelný. Co to znamená, že třídní boj je zbytečný? Čachrují v parlamentě a čekají, co jim panstvo upustí ze stolu. Tutéž politiku už dneska pomalu dělá i naše vedení. Nerozbírejte jednotu! A my komunisti jsme přesvědčeni, že brzy dojde ke krizi. Kapitalismus tu přece nebude věčně. A my tomu musíme dopomoct. Pane řečníku, napomínám vás ve jménu pořádku a zákona. Někdo tu křičel o jednotě. Ano, strana bez jednoty nic nedokáže. Ale o jakou jednotu jde? Když budete mít ve sklepě pár schnilých brambor, tak budete mít za chvíli schnilou celou hromadu. A my nechceme mít schnilou stranu. A proto jednotu, ano, ale bez těch schnilých brambor. To je konec strany! To není konec strany! Je to konec! Co má pravdu nebo nemá? Tohle, nekecej. To je začátek strany, která chce dělat opravdu revoluci a skoncovat s tím republikánským hnojníkem, ve kterém jedni klousnou a druzí nemají ani na rohlí. Pane řečníku, jménem zákona rozpouštím tuto schůzi! Nechte ho domluvit! Jakým právem jste nám rozbili naši schůzi? Práš, na to strážíme vůbec žádný právě. Ne, žádný řeší, to Objekto, za mnou!
Počkejte. Já už to zkusím sám. Ukažte. To nic. Já vám půjčím kapesník. Tak o to bude. Rozbít partaj. Táto, rozuměl jsi vůbec tomu, co povídal? Ty mě budeš něco vykládat. Teď ty jsi samá krev. Pojď se k nám umýt. Ukaž. Proboha. Tobě se nestalo nic? Ne. Počkej, já něco přinesu na obázání. To máte z těch vašich avantýr. Provokovat a zbytečně. K čemu je to dobrý? Tak se to přece nedělá. Někdo lidem pravdu říct musí. Že tě nechytili, to není zásluha. Chytěj tě podruhý. V každém případě je to ostuda strany. A nám tím jenom stěžuješ práci v parlamentě. Jak můžeme dělat seriózní politiku, když všude jen slyšíme Gottwald, váš člen vedení štve proti státu. Gottwald rozvrací státní pořádek. Na kdejakém komisarství po celé republice jsou na tebe vydány zatykače. A tím myslíš, že nám pomáháš, jo? Leda do hrobu. Spory, které byly včera jen v partaji, už nám dnes začínají i v odborech. A to všechno máš na svědomí ty a ta tvá parta kraválistů. Zelenáči, kde vy jste byli, když jsme my zakládali stranu v Rusku? Nech toho. Počkej, počkej. Co pak nechápeš, že takhle partaj úplně rozbiješ? Tak sakra, proč mlčíš? Jsi němej? Nebo už je ti všechno úplně fuk? Partaj rozbijte vy. My. Slyšíte ho? Ano, vy. My. Polen, Jílek, Handlíř, Hajs a jiní. Lidi nemají co do huby. A vy? Všude je fůra nezaměstnaných a vy se jenom producírujete v parlamentě jako socdem a stranický organizace necháváte zajít na úbytě. No a pak se divíte, proč od nás lidi odcházejí. Jenomže to, co děláš ty, je frakcionářství. Pamatuj Jasně. si to. Jdeš proti nám, proti vedení. Jo. Proti vedení? Já jsem přece taky vedení, ne? Ty. Ano, jenomže strana, to nejste jenom vy. A kdo tedy? Tak to si teda ještě povíme komentárně. Zase si dostal nakládačku? Stojí ti to za to, že radši nejdeš na rande. A tam byl s ním. Co zas? Ale bylo jich víc. Zkrátka jsme se, Tondo, rozhodli a jdeme z partaj pryč. Všichni. Vy jste se zbláznili. Mysleli jsme, že půjdeš taky. Já? Vrátit se k socdemákům? A kde je potom to, co jsme si se Šmerelem slíbili v 21. To už je dávno za náma. A kdo tam potom zbyde, když všichni odjedete? Ve vedení mydlí jeden druhýho. A my dole jsme už jen na to hlasování. Aby nás za to ještě pronásledovali. A mlátili. Nikdo pro nás nic nedělá. Nikdo nás nepotřebuje. Komu tady máme věřit? Sám nevíš. Naš tam tedy máme zůstat. Víš, že už ničemu nevěříte? Já jsem vždycky věřil a věřím tobě. Ale řekni nám, co sleduje Jílek? To víš, má to těžký. Jako všichni. Za zády mu roste opozice. Tak je srovnejte. Za co? Za to, že chce Gottwald v partaji trochu vyvětrat. A rozbítý na hadry, že jo? Já teda Jílka moc rád nemám, ale... S těma mladejma cucákama se dostaneme akorát na buben. To se ještě uvidí. Nechte toho. Tohle nemá cenu, jsme všichni rozčílení. Musí se to řešit s chladnou hlavou. Za pár dní jedem do Kominterny. Tam se to vyřeší. A proč vlastně nechceš Bohouši v té Kominterně mluvit sám, no? Takhle to přece bude lepší, když nezačnu já, milý Šterne. Ale proč? Proč?
jsou dvě věci. Musíme uhájit naši linii. A potom, a to hlavně, že nejdeme proti Kominterně. No, to ti nikdo nevyvrací. Má pravdu. Ovšem, Gottwald s tím vyleze určitě taky. To já si taky myslím. Ale nás tam přece bude víc. A když nás víc promluví, tak vezmeme Gottwaldovi vítr z plachy. To není tak jistý. Je to možný. Nikdo ho nezná a těžko mu budou věřit, když půjde skoro proti celému vedení. To je pravda. Víte, ze všeho nejlepší by bylo přesvědčit je tam, že je trockista. Tím bychom se ho zbavili nejlíp. No. Prosím tě, jaký on je trockista? No, ty jsi na to moc fajnovej. Já nebo není. Tady jde přece o nás. Co pak to nechápeš? Snad jde především o stranu, ne? Ale Tondo, nechte toho už. Musíme ho odříznout zavčas. Nebo to udělá on nám. Není to takhle lepší? Nemám na výlety čas. Škoda, já jsem radši v přírodě, tak to se moc neuvidíme. Já to myslel jinak. Aby jsme se mohli vidět častěji, tak bychom spolu měli bydlet. Bydlet? A co by tomu řekli lidi? No napřed bych si tě přece vzal, ne? No jo, ale kde budeme bydlet a z čeho budeme žít? U nás každou chvilku propouštějí. Přece tě uživím. Musím se ještě poradit se strejdou. Jsi fix, ten tvůj strejček. Je to přece naše věc. Co proti němu pořád máš? A věříte opravdu, že máte naději? Jo. Máme to všecko promyšlený. Jílka roznesem v zubech. A v Kotárně budou za pár hodin vědět, že máme recht. To je jediné, co můžeme dělat. Já osobně vám, mládenci, držím palce. Ale Jílek není žádný řečník. Obyčejný rutinér. Počkat, mládenci. To nebude tak jednoduchý. Nepodceňujte Jílka. Ty, Vašku i Fri děláte jednu chybu. Jílek sice není žádný zvláštní rutinér ani řečník, ale vyzná se ve fíglech. Jen si vzpomeňte, jak dokázal za krátkou dobu všude rozsadit svoje lidi. A většinu z nich si zavázal. Ti mu utečou při první ráně. Znáš přece cenu takových kamaráčovců. Jenomže ono jde ještě o jinou věc. Když to budeme takhle péct mezi sebou, snadno nás může nasknout z frakcionářství. Teď se nemůžeme sejít ani na sekretariátě. U nás jste vítaní vždycky. Musíme v Kominterně přesvědčit, že nejde o žádnou rvačku dvou skupin, ale že za námi jdou i funkcionáři, i prostí členové strany. Zkrátka ti, co už toho všeho mají dost. Ano, to je pravda. Ale kdo tam vlastně vystoupí s naší platformou?
To je přece jasný, ne? Klema. Já? Já přece ne. Jen to ber. No jistě. A kdo jiný? To je fakt. No tak dobře. No. Tak já. Ale Kopecký zůstane v Praze a zorganizuje velký aktiv. No. Ať přijdou lidi ze všech závodů a potom dovezete za námi do Kominterny jejich stanovisko. Ty jsi vlastně v Moskvě poprvé, co, Klemo? No jo. Měl bys mě jako dělat průvodce. Jak dlouho jsi v té škole? No, skoro rok. Moc jste nám pomohli, všichni z té Leninky. Teď už je nás v delegaci přece jenom víc. Jílek si myslel, že když nás pošle do školy, že nás tím vyřadí ze hry. A tomu nevyšlo. Hmm. Podívej. Tam. Zdravím tě, Jaromíre. Zdravím tě. Ty zdrav, zdrav. Nazdar. Tak, pojď. Ist das für eine Gruppe, diese drei jungen Genossen dort, Genosse Schmerer? Ich weiß es nicht, Genosse Thälmann, ich kenne sie zu wenig. Ein wenig kenne ich diesen Gottwald, der kam vor der Jahren aus der Slowakei. Dort war er als Redakteur eines Kreisblattes tätig, nichts Großes. Jetzt ist er als Sekretär des ZK zum Draufgänger geworden. Na, wir wollen ja sehen, wie das weiterläuft. Na, schon wieder eine neue Fraktion? Das weiß ich wirklich nicht. Ich will mir die drei aber mal vorknüpfen. Na, ist gut. Gut. Interessant, товарищ Manuelski, сколько здесь? На этот раз народу. Не удивляйтесь, ведь речь идет о споре, который интернационал пока не знал. Несколько молодых против всего руководства партии. Proč так смутнее, Тоненько? Co pak nevidíš, jak si нас tady všichni vážej? Tak mám takový dojem, že jsme to ještě nezačali. A už jsme skončili. Odpoledne tu byl Gottwald se Švermou a Friedem. Bavili jsme se skoro 3 hodiny. Takže s ním souhlasíš? Ne, to jsem neřekl. Tak daleko do nich zase nevidím. Ale musím připustit, že na mě udělali ten nejlepší dojem. Samozřejmě, jenom slovy zatím.
Vypadali upřímně. No nedivte se, že na ně hned nenadávám. Já mám teď strach z rozkolu a to by stranu jenom oslabilo. A z čeho myslíš, Bohumíre, že máme strach my? Vždyť jsme pro Boha, jak tu všichni sedíme, spolu s tebou partaj zakládali. Ať je Bohoušílek, jaký chce, je teď pro jednotu. A proto jdeme za ním. Jenže já znám Jílka líp než ty, skočil mi dozad už 25. Tenkrát si hrál na moc velkýho levičáka. A takový lítají snadno od jedné stěny ke druhý. Takže na rovinu. Jdeš s náma nebo proti nám? Já jdu s Kominternou. Soudruh Šťastný přečte rezoluci, kterou odesíláme na kongres komunistické internacionály. Výborně! Výborně! Československé delegaci komunistů v Moskvě, soudruhu Gottwaldovi. Vy tě zase zvědili, ty Poldovi. Tentokrát jsme si to rozdali mezi sebou. A to vám nestačí, že vás bydlej policajti? Co se mu chechtáte, vy vejři? On se pere za Gottwalda. A ten se pere za nás. Přijela delegace z Prahy, dovezla nějakou rezoluci. Byl tam prý kde kdo a většina pro ně. Ráno o tom jednala komise. Má to gusy. Ale co teď? A to nic, už jsme se dostali z horších šlamasty. My musíme vystoupit tak trochu jakoby sebekriticky. Musíme přiznat, že Gottwald má pravdu v tom, že jsme dělali chyby. Ale linii musíme uhájit. No jo, ale v tom... Hlavně, že jsme to mysleli dobře. No. Co vy skazali, tovarš Manevilský? Očividno, to ne Gottwald dělají v komunistické partii tu frakcionnou, rozstrajivající politiku. Linie Gottwalda bezsporně revolucionná. Совершенно правильно, товарищ Штельман. И соответствует интересам чехословацкого пролетариата. Поэтому его и поддерживают. Ситуация, по нашему мнению, именно такова. После товарища Гайса будет говорить товарищ Готвальд. Vážení soudruzi, slyšeli jste názor náš a slyšeli jste názor oficiálního vedení naší strany. Z našich názorových rozporů vyplývá, že nám nejde o rozkol ve straně, jak se u nás tvrdí, ale o koncentraci sil k jejich bolševizaci. A bolševizace je směr, který udal pátý kongres, je tedy závazný pro všechny komunisty, členy komunistické internacionály. Proč? Bolševizace u nás. Protože vedení nesprávně hodnotilo stabilizaci kapitalismu. Nevěří v příchod brzkých krizí a proto nevidí nutnost organizovat stranu k bojům, k novým třídním bojům, přímo na závodech. Ztrácí víru v revoluci a v možnost jejího vítězství u nás. Omezuje svoji činnost na parlament, zanedbává ideologickou práci a namísto vyzvedávání skutečně revolučních kádrů dělá osobní politiku a v parlamentě schnilé kompromisy. Nechceme se s nikým rozejít, ale chceme změnu linie strany. Chceme takovou změnu linie, která by skutečně odpovídala politické linii komunistické internacionály.
se teď vedení internacionály postaví za nás? Já myslím, že nebyla ani tak důležitá změna poměru sil a hlasů v delegaci, jako to, že se vedení internacionály přesvědčilo o pravém stavu věcí. Moc jste nám s tou rezolucí z Prahy pomohli. Všichni viděli, že nejsme sami. No, zítra uvidíme. Jsem z toho zítřejšího zasedání trochu nervózní. Víte, co by to znamenalo, kdyby jsme prohráli? V Čechoslovácku má prosím a kazal, že pravdu tavář Gottwald. Řeč šla ne tolko o padělných ošibkách, na neprávnoj linii. Rukovodstvo komunistického internacionála stará se okazat pomoc čechoslováckým komunistám. Отправило им открытое письмо. Оно должно стать основной директивой для работы их партии. После преодоления кризиса они должны перейти от оппортунистической пассивности к большевистской активности. Ať je ta fotka na oslavu vítězství pěkná. V oslavě vítězství máme ještě moc daleko. Doma to bude horší. Nehybat se. Ano. Cvak. Je to tam. Teď jsi z toho nešťastný, ale komiterně si mlč. Šmeral tam taky nic neřekl a má Kýlkovy výhrady. No jo, ale sám přece říkáš, že Jílek dnes představuje ve vedení směr, který chce jednotu. A to přece naznačuje určitý charakter. Co ty o tom víš? Slavný spisovatel Olbracht píše si v koutku své knihy. Vidíš všechno z odstupu. Naopak, Toníčku, já vidím až moc dobře, jak Gottwald s těmi svými vedou partaj k rozkolu. A to, že prosazují ten svůj pseudorevoluční radikalismus, poštou proti nám kde koho. A lidem se povede ještě hůř, nakonec nám přestanou věřit úplně. Počkej, počkej. Před tou kominternou, jak jsme tenkrát seděli se Standou Neumannem u Mařenky Majerové, jsem měl dojem, že se chcete vzdát jakýchkoliv bojů. To bylo něco jiného. Ale v současné chvíli je přece jen důležitější využít hlavně parlament. A lidi připravovat postupně. Doba není zralá. Jílkovy metody se mě zadírají za nechty. Ovšem, to, co říkáš o Gottwaldovi, na tom taky něco je. Kdo z nich má větší pravdu? Řekni. Ty to nevíš? Takový starý zkušený praktikus? Vždycky jsem vám říkal, že s vámi v Kominterně nikdy nepůjdou. Jste na ně moc fajnový. Vážený soudru Bechyně, nech nás na pokoji, my vám taky neradíme. Nic vezlím, já vám neradím. Jenom připomínám, že oni nikdy nepochopí naše tradice, soudruzi. A vy jste čekali, že vám tam dají za pravdu. Tam to bylo první kolo, ve druhém se bude rozhodovat tady, v Praze, na sjezdu. V Komintarně jsme nebyli naposled. Lidi půjdou za námi. A tam to musí vzít na vědomí. To ti garantuju. Vy jste pořád stejný naivové. Já si myslím, Holenkové, že je pomalu na čase, abyste se vrátili z vandru domů. K našemu stolu se vždycky vejdete. Čvanil. Spor se vleče dál. Co se vlastně vyřešilo? Co ten tragický tón, Toníku? Gottwalda sice zvolili do exekutivy Kominterny, ale já tam přece zůstal taky. Ale musel si udělat sebekritiku. A fůru věci slíbit, a co si slíbil, musí splnit. Ale co blbneš? Mluvíš jako politicky nemluvně.
Přece jsme se nemohli postavit proti požadavku, aby jsme překonali oportunismus. Musel jsem je uklidnit, abych udržel naše pozice. Když tobě jde pořád jen opozice. A o co víc vlastně v politice jde? Přece o program. O lidi, ne? Ale... Proboha, Tondo, sebere se konečně. Bez pozic program neprosadíš. A když chceš připravit sjezd, jak chceš ovlivnit, kdo ti tam přijde? A co chcete tady dělat? No, připravit sjezd tak, aby tam byli jenom naši. A od tebe, ty bábovko, potřebujeme, abys nám zajistil většinovou podporu v odborech. A proč jste tedy nepozvali taky Handlíře a Hajse? Protože ti chceme připomenout, že odboráři dají nejvíc na tebe. To ti přece nemůžeme říkat před nimi. Ani na jediný schůzi, kde budeme volit delegáty na sjezd, nesmí chybět náš řečník. Musí promluvit první a udat tón. Potom by bylo nejlepší nepustit opozici vůbec ke slovu. Oni stejně, jak promluví, tak do všeho řežou. A policajti zkusí stejně rozeženou. Tak co, no. V každém případě musíme svoje delegáty prosadit. I kdyby měli za organizaci dva. Jeden náš a jeden jejich. Ale to přece podle stanov nejde. Ale všechno jde. Čemu byste tu potom byli vy? Tak to vidíš, Tondo. Sliboval jsi, že se to v Komintérně vyřídí. A s vystoupením ze strany, abych počkal. A co teď? Ne ze strany, ale na sjezd musíš jít. A co tam budu hájit, prosím tě? Přece jednotu ne. Tak jsme, soudruzi, debatovali o kandidátech na sjezd. My navrhujeme, soudruha, Králíka, komunisté odboráři, soudruha Mráčka. Já si myslím, že naše debata jasně vyzněla pro soudruha Králíka. Než dám hlasovat, chce ještě někdo něco říct? Prosím. Já si soudruha Králíka jako funkcionáře velice vážím. Ale myslím, že diskuze přece jen byla vedena horkými hlavami. Tak vážný situaci by na sjezdu měli rozhodovat soudruzi starší. Zkušenější, kteří prošli těžkými boji, kriminály. Vědí, co je pendrek, vědí, co je nezaměstnanost. To je všechno, co jsem chtěl připomenout. Ještě někdo něco? Tak dávám hlasovat. Kdo je pro soudruha Mráčka? Kdo je proti? Takže většinou hlasů byl zvolen soudruh Mráček. Co kdyby přišli? Kam vlastně šli? Pozvali jej Jilkovi. To si vybral strejda kamaráda. Náhodou strejda jiný než Jílek. Měla ho vidět tuhle na schůzi, když volili mýho tátu na sjezd. Oba z obou Jilkovi z ruky. A ty ho ještě hájíš jen proto, že je to tvůj strejda. Hm? A je na tom něco špatného? To víš, že jo. Já když s tátou nesouhlasím, tak mu to řeknu rovnou. Když já ale se strejdou souhlasím. Strejda je pěkný křivák. Cože, křivák? No tak, křivák teda ne, no. Ale kam vítr tam plášť, to jo. Strejda není žádnej kam vítr tam plášť, ale charakter. Charakter, ano, charakter, a proto ho mám ráda a proto s ním souhlasím.
Jo, tak takhle to je mezi náma. Jestli se ti to nelíbí, tak se spolu vůbec nemusíme vzít. Já si chci vzít tebe a ne tvýho strejdu. Ale já si tě nevezmu, když o něm budeš takhle mluvit. Ergo, ty nechceš nic pochopit, seš jako on. Ty nechceš nic pochopit. Já se taky můžu sebrat a jít. Pro mě, za mě? Do diktátorů a rozbíječů a sami nepustíte druhého ke slovu. Čeho se bojíte? Že se všichni komunisti doví pravdu? A co je vlastně pravda? No, pravda je, že Jirek sabotuje rozhodnutí komunistické internacionály o sjednocení všech sil bolševizací. Nechte ho mluvit. Pravda je, že namísto, aby dělal skutečně revoluční politiku, bojuje jen o udržení svých pozic, o osobní většinu, aby si zase mohl dělat, co chce. A proto musí jet na sjezd lidi, kteří konečně pomohou udělat ve straně pořádek. Kdo je pro kandidáta opozice? Tady soudruha Šťastného. No všichni! Dál. Sedni si. To je návštěva. Co pak tě k nám přivedlo? Jak to, že tady není Jílek? Jo, tak ty nejdeš za námi? No to je škoda. Nemám zrovna náladu na klukoviny. Přestěhoval se do parlamentu. Asi se mu tady přestalo líbit. Proč jste to udělali? Geniální tak, Toničku. Kamaráde, všechny nitky z krajů a okresu vedou k Jílkovi. A ten sedí tady. A tady odtud připravíme sjezd. Nemají ani aparát, ani prachy. Jo. Jenomže za nimi stojí Kominterna. To je v tuhle chvíli hodně. Ale hodně daleko, hochu. Milej Toníku, na sjezdu musíme mít hlavní slovo my. Prosím tě, jak to držíš to péro? Drž ho pořádně. Počkej. Co je ti?
No tak co je, někdo ti něco udělal? Snad jste se nepohádali s Birkem. My jsme se rozešli. A proč, pro Boha? Se mě chce vzít. A proto brečíš? Ne, on o tobě řekl, že seš kam vítr tam plášť a já jsem ho vyhodila. To je o tebe šlechetný, ale na rozchod je to snad trochu málo, ne? Dál. Čest. Čest. Co bys rád, soudruhu? Mluvil jsem se Zápotockým. Říkal, abych tady v Karlíně vyřídil, že se policajti chystají rozehnat sjezd. Hm. A proč mi to nepřišel říct? Sám? Nevím. A kde seš ty? Tebe už jsem, myslím, někde viděl, ne? No, tenkrát v Michli, když jsi mluvil. Já jsem Mirek Mráček. Hm. Syn starého Mráčka z Jižíškova. Mm-hmm. tak pojď dál. A posaď se. Já už myslel, že tě sem poslal někdo jiný. Ale jde táta na sjezd za Žižkov, že jo? Jo, jde. Ale on bude hlasovat proti tobě. Proti mě? A co pak? Co pak proti mě má? No, že prý jste tady všichni moc mladý a neskušený. A nic víc? Ale jo, ale to já tady teď nemůžu říkat. Hlasoval jsem proti němu a máme teď doma tichou domácnost. Jo. Škoda, že jsi na ten sjezd nebyl zvolený. Zvolený ty. Nebude to tam lehký. A s těma policajtama řekni Zápotockýmu, že už to víme taky. Co se bojíš? Budeme měnit vzduch, to nebude poprvé, ne? No tak já už jdu, jo. No tak běž. A když se budeš ženit, šohaj. Jo, tak to je ve Hvězdách, my jsme se totiž zrovna rozešli. Proč? No nadával jsem na jejího strejdu, na Zápotockýho. A ona se urazila. Buď rád, že má holka charakter. Takový se drž. Tak na zítřejší vítězství. Vypadá to tak, že přece jen vyhraje Jílek. Možná jen těsně, ale přece. Zaplať pánbu. A co s ním provedete? Myslím po sjezdu. Myslíš s Gottwaldem? Jo. A co bysme s ním měli províst? Ale. Proboha, Tondo. Poslat ho tam, odkud přišel, ne? Co pak to nechápeš? No. Vy si to představujete moc jednoduše. A co je na tom těžkýho? Peníze na vlak snad máte, ne? Víte vy, co za ním jde lidí? Ale člověče, ty děláš jako by ti byl Bůh jak sympatický. My přece nemůžeme jít s lidma, kteří chtějí ve straně zavést teror. To snad ty taky nechceš. Proč to zvoní? Ale právě jsem chtěl vstávat. Zase si vůbec nespal. Ne, ale mám to hotový. Právě jsem skončil. Že si nedáš pokoj. Vždyť se sypeš. Neboj se, holka. Dnes jde o všechno. Mhm. Běž otevřít. To bude asi mlíkařka. Ano. Pán Gottwald? Ano.
To jsem já. Mám rozkaz vás předvést. Nepokoušejte se utéct. Kolega stojí dole. Počkejte. Hned budu připravený. Běž na sjezd, je to vlivní. Tyhle ty poznámky dej Švermovi nebo Kopeckýmu, oni už budou vědět, co s tím. Ale hlavně dej pozor, ať tě nikdo nesleduje. Kam zase jdeš, kocourku? Neříkej mu kocourku, vždyť je to táta. On je kocourek a ty jsi kočička. Jený ne. Jen se neboj, já se zase brzy vrátím. Ty můj kočku. Tak jdeme, jdeme. A jo. Stalo se neštěstí. Co? Klemu zavřeli. Zavřeli? To je strašný, to je hrozný. Tak je to dobrý, ne? Tak se držte, kluci. Já už zase jdu. Tak jo. Tak to na mě není, Honzo. To je na tobě. Tu máš. Neblbněte, kluci. Vždyť jsou to jen poznámky, co nám dala Marta. No víte, jak Klémo mluví? Copak já vím, co má navíc v Makovici? No tak se podívej. No, co se bojíte, vyhrajeme. I kdyby jsme do delegátů měli mluvit od rána do večera. To uznáš si, jo? To není možný, aby jsme tu na poloviční většinu nedosáhli, Tondo. No, je jich tady dost. Ale tolik jich zas není. A někteří zatím stejně nevědí, či vlastně jsou. A ti se přidají k nám. Víď, Bohouši. Pořád jste mi neřekli, proč jste mě zatkli. No, máte tady fůru trestů. Už dlouho vás hledáme. A já se docela náhodou dověděl, že jste zrovna doma. A o jaký rozsudky vlastně jde? Mám tady už pár měsíců žádost krajského soudu z Plzně, abyste nastoupil rovnou 3 tresty. Teď si to půjdete odsedět. Jo, že z Plzně? Jo. Tak moment, na to tady mám dekret o amnestii. Prosím. Doufám, že mě teda pustíte. No, tak dneska je to výjimečně omyl. Máte štěstí. No, takže můžu jít. Jo. S Bohem. Komisař? Ano, slyším, pane prediáně šéfe. Ano, tam ty tresty z Plzně, kvůli kterým jsme ho sebrali, má bohužel amnestované. Nic jiného tady nemám, tak jsem ho propustil. Vy osle, a co ty tresty z Brna a z Ostravy? Ale o tom Brně a Ostravě mi nikdo nic nezdělil. Vyhovat. Tak za ním honem někoho pošlete. Víte vy vůbec, kam jste ho pustil? Odpusťte, pane prediáně šéfe, okamžitě všechno napravím. Honem běžte za ním, člověče. Tak Bohuši, teď to visí na tobě. No. Čest práci. Čest. Perfecto. Vážení soudruzi, děkuji. Zahajuji řádný sjezd strany a předávám úvodní slovo tajemníkovi ústředního výboru,
soudruhu Gottwaldovi. Soudruzi a soudružky. Vedení, které bylo zvoleno čtvrtým sjezdem Komunistické strany Československa, to už neexistuje. Vedení, které bylo zvoleno čtvrtým sjezdem, bylo poraženo 6. července na Václavském náměstí. Bylo poraženo ve všech schůzích a konferencích strany, bylo poraženo na 23 krajských konferencích, bylo poraženo v celé straně a v celé komunistické internacionále. A ještě předtím, a to učinilo tu porážku právě tak hanebnou, samo uteklo z bojiště, hodilo flintu do žita, uteklo od kormidla strany. Aby strana mohla být vůbec zachráněna, aby strana měla vůbec nějaké vedení, muselo nastoupit fakticky vedení jiné, vedení nové. Proti všem poražencům, navzdory pokusům buržoazie, musí strana vyjít z krize a nastoupit novou cestu. Žádám soudruha Jilka, aby přednesl hlavní referát. Soudruzi, já mluvit nebudu. Nemohl jsem se připravit. Nedali mi materiály. Člověče, jak jste mohl udělat? Proč jsi takhle zasnul? Co pak nevidíš, co se tady děje? Přece proti téhle hysterii nemůžeme jít. Teď by nás tu na fleku udupali. To chceš úplně zabalit? Tady už to necháme proběhnout, jak to začalo. A pak to musíme torpedovat z odborů. Tam máme hlavní slovo my, tam se musí ukázat Tonda. Ale tohle je řádný sjezd. Tak připravíme ještě jeden, mimořádnej. A na něm prohlásíme tenhle sjezd za výsledek frakcionářství. Teď mě to udělali za zádama. Člověče, co se to tady vlastně děje? To mě ani ve snu nenapadlo. Já jsem z toho víc vedle než ty. No ale... ty přece budeš mluvit, ne? A o čem? Teď. Tak konec kloku, doprava. Prosím, veďte.
Včera tu byli až do noci. Někde přece musí pokračovat. Ve sjezdové debatě vystoupilo přes 50 řečníků. Většina z nich je pro bolševizaci. Máme ovšem řadu poctivých členů, kteří ještě nejsou získáni pro novou linii strany. My je musíme získat a přesvědčit. Jinak je svedou likvidátoři. Ale oni už jsou jednou nohou ze strany venku. Je nezbytné, aby strana učinila obrat doleva. Je nezbytné, aby z tohoto sjezdu vešlo do strany heslo zlomení všech oportunistických tradic od základu. Všude s křížkem po funuse. Pane prezidiální. Mlčte! V Národním domě na Vinohradech, před vaším nosem. Sjezd pěstitelů cibule. Teď by museli smrdět na půl Prahy. Odpuste, já nevěděl, že ho mám zadržet za každou cenu. Na druhý den na Smíchově valná hromada baráčníků. Jenomže, pane... Mlčte! Vás pošlu baráčníkům, abyste jim nosil fangle. Víte vy vůbec, co jste způsobil? Jak to ten Zápotocký mohl vzít? Člen předsednictva s Gottwaldem. Vždyť za nimi nikdo nestojí. Volil ho sjezd, soudruh Horo. Jako by ztratil poslední zbytek hrdosti. Nejdřív ho Gottwald seřeže jako malýho kluka a pak mu nabídne funkci. A toho prosadil i proti hlasům kladeňáků. Tam už přece nešlo o žádnou uraženou ješitnost. Kominterna jasně uložila všem, aby se sjednotili k bolševizaci. Tak prosím tě. Jenomže Jílek místo toho přece zdem intrikoval. A nakonec, když zjistil, že většina jde za Klémou, sesypal se. A nechal ve štychu i své lidi. Včetně Zápotockého. Poslyš, Nezvalé, nechme Jilka stranou. Ono to s tím jeho sesypáním není tak zlé. Ovšem. Jde o to, co udělají odbory. A právě tam by měl Zápotocký sehrát svou roli. Ano, protože Gottwald chce odbory přetáhnout k sobě za jeho pomoci. A když se mu to podaří, tak ho nikdo nezastaví. Co vlastně mu toho Zápotockého chcete? Podívej se, Julku, nedělej, že nám nerozumíš. Odbory jsou poslední šance. A ty by teď měli hájit stranu před uchvácením samozvanci. Už jsem vám jednou řekl, že rozhodl sjezd. Prosím tě, jaký sjezd? To, že to Jílek v tomhle kole pustil, to ještě zdaleka není konec. Ten sjezd přece není možno pokládat za regulérní. Ano, protože Gottwaldci teď s každým bude vyřizovat své účty. Proto je potřeba připravit nový mimořádný sjezd. Za pomoci odboru. To je soudruzi podle stanov v Kominterně frakcionářství a každý, kdo s tím půjde, stojí proti straně. Vy jste zkrátka dogmatici. Myslím, že se brzy rozejdem. Spočítejte si, kolik vás je. Nehrajte si na svědomí strany. Politiku strany nebudou nikdy určovat salonní komunisti, ale opravdoví revolucionáři. Vysvětlete mi, soudruzi, co jsme zavedení. Lidi nám utíkají z organizací. Nemají v nás důvěru. Za chvíli za náma nikdo nepůjde. To máš zas o těch svých kompliců? Kdy se od nich konečně trhneš? To bych taky rád věděl. Přece se nebudem pořád takhle napadat, Evžene. Soudruh Zápotocký to nemyslí špatně. Já mu věřím. Samozřejmě. Brně je krachec. Vedení kraje se nechce podřídit politběru. Tady to máte. Neměli bychom tam poslat nějaký... ultimátum? No jistě. Jaký pak, já myslím. Jaký pak psaní, tam se musí jet. A já jedu hned večer. A
Ty, Antonine, můžeš jet se mnou. Já? Proč zrovna já? No, proč ne? Protože ono se to lehko kritizuje, ale hůř napravuje. Tak. A tady máš možnost. Tak jedeš nebo ne? Co se na mě tak díváte? Jedu. No a co? Tak od pondělka dělám 3 dny. U nás propouštějí. K životu to nestačí a na chcípnutí to taky ještě není. No vidíš, až přijdou volby, zase budeš volit co z demáky. Na koho mám volit, ty bambulo? Fašouny? Naše Rudí. Ty se jenom hádají mezi sebou. Kecáš a čerta starýho, rozumíš. Počkej to nový vedení, jak s tím zahýbá. Ty to jsou samý smrkáči. Ty to tak vytrhnou. Barva? Dobrá. Červená? Flek. To, co udělali na sjezdu, to je kráglovačka! Nový vedení, teď to jsou uzurpátoři. Vyrazili nejzasloužilejší soudruhy, kteří stáli u zrodu strany. Navrhuju, aby jsme jednomyslně odhlasovali nedůvěru novému vedení a zvolali mimořádný sjezd. Ke slovu je teď přihlášené soudruh Lebeda. Všecko, co bylo potřeba, tady už řekli soudruzi přede mnou. Já s nima jménem našeho okresu souhlasím a navrhuji to samé. Tak se mi zdá, že ho tu zdraví nevylezem. Dále se přihlásil soudruh Komárek z Blanska. Už není potřeby, všecko soudruzi řekli. Já jsem pro, protože máme stejný názory. Včil bude mluvit generální tajemník strany, soudruh Gottwald. Soudruzi, fůru vás tady znám. Vždyť jsou odsud. Znám vaše problémy. Trpělivě jsem vás vyslechl všechny. Není toho málo, co nám házíte na krk, a ještě jste nás ani pořádně neslyšeli. Zatím vám o tom, co chceme tady povídali, Jílkovi trabanti. Tak to není! Ty víš, Krémo, že my máme své vlastní palice! No právě, že palice. A někdy dubový. Ale v jednom jste se shodli všichni. Vytýkáte nám, že jsme právě v této těžké době stranu rozbili. Jenomže my stranu nechceme rozbít. A taky nerozbíjíme. Ale musíme se rozejít s některými soudruhy, protože nemůžeme dělat v jedné partaji 2 politiky. No a kterého z nich máme dělat? No přirozeně, že komunistickou.
A která je ta komunistická? Jsou jen dvě cesty. Buď věřit, že s kapitalismem u nás nikdo nehne, pak se teda musíme vrátit k socdémákům a spolu s nima žebrat u buržujů o milodary, anebo věřit v porážku kapitalismu a vítězství revoluce. No ale pak je teda potřeba na to komunisty připravit. A to chceme my. Jestli je tady někdo pro tu první cestu, tak ať si po ní jde, ale ne s náma. Kdo chce komunismus, tož musí být pro revoluční, ale jednotnou stranu, bez všelijaký ty oportunistický pakáže. Nečekat, co za nás vybojují poslanci v parlamentě, kde je všechny přehlasují a ukřičí, ale bránit se sami ve fabrikách, na ulicích, kde bude potřeby. A to je naše politika. Politika skutečný revoluce. Zadarmo od buržoastů nic nedostaneme. Pořád řepíš doma. Co je ti k sakru? Je to Káča. Hájila svýho strejdu jen proto, že to je strejda, i když dělá třeba voloviny. Je jako ty. Náhodou, já Tondovi nikdy nezapomenu, co nám proved na sjezdu. To je zajímavý. Co řekl on, bylo vždycky svatý. To byla ještě moje partaj. Teď už ne. A proto z ní chceš utíct? Na sjezdu jste nás všechny přehlasovali, ukřičeli. A ještě jste některý odkráglovali. Tak se nediv, že jdou lidi od to. Jenomže kdo utíká? Vyplašený maloměšťáci, který k tomu nikdy nepřirostli. A ty jsi najednou stejný jako oni. A starý Kladeňák. Já, že jsem maloměšťák, já, že k tomu nepřirost. Jasně, bojíš se. Utíkáš, když je partaj nejhůř. A vzpomeň si, jak hlasovali tví kladeňáci a všichni. To ty mě? Můj syn? To já, tvůj syn. Tak se zbal a zmiz. A třeba hned. Cucáku jeden nevychovaná. Nepřišli jsme se fackovat, ale domluvit. A nebo rozejít. A proto jste rozbili partaj. Buď se parlamentní frakce ve sněmovně a v senátu podřídí vedení strany, a nebo je konec. A nebo můžete odejít vy. Jdete proti stanovám komintern. Už máme dost toho vašeho komandování. Tady platí jiný zvyklosti. Disciplína je jen jedna. Vy jste dostali mandát od strany a budete poslouchat vedení a ne naopak. Školáci, učte základy politiky. Tady neplatí komando. Tady je odjakživa demokracie. Tady se nepřijímají befely, tady se hlasuje. Na to nemáte právo, stanovy strany jsou jasný. Nám jsou stanovy jasný. Já vám ukážu, na co mám právo. Soudruzi, poslanci a senátoři. Po vzájemné poradě předkládám ke schválení toto prohlášení. Nové ústředí dělá hazardérskou politiku a vyvolává rozkol mezi stranou a odbory. Požadujeme odstoupení politběra a přípravu nového sjezdu, který by vytýčil politiku skutečně odpovídající našim poměrům. Kdo je pro? Dělníci, s
stoupenci a členové komunistické strany, kteří uvědomí své bezmoci proti frakčnímu teroru, jen z vás činí pokusné králíky papírového revolucionářství, pasívně přijímáte svoje členství nebo se stáváte lhostejnými z pochopitelné omrzelosti, na vás je, abyste projevili svou vůli k nápravě v komunistické straně, k znovu obnovení její síly. A proto... Počkej. Mě by jen zajímalo, kdo vám dal právo mluvit jménem dělníků. Vždyť vy jste jen náhodná intelektuálská sešlost. Co pak ty si vážně myslíš, že dělníci jsou schopni pochopit, co všechno je zatím? Od toho jsme tady my, kteří jsme něco četli a něco známe. Ale Mařenko, aby dělník věděl, kam patří, nepotřebuje haldy knih. No dobře, ale neumí to říct. Potřebuje své mluvčí. Jenže oni si své mluvčí zvolili na sjezdu. To byly manipulace Gottwalda. To bych neřekl. Ale to, co děláte vy, to nejsou manipulace? A hlavní vaší oporou nejsou dělníci, jak se halasně snažíte tvrdit, ale pár poslanců. Mluvíte o všemožné podpoře. Ale proč vám to nepodepsal třeba Nezval? Nebo Novomeský? Nebo Julek Fučík? Ale my ti to tady nečteme proto, aby si nám radil, co máme dělat. My nepotřebujeme rady. Podívej se, to, co děláme, je v zájmu dělnické třídy. My potřebujeme získat odbory. Proto jsme tě pozvali a věříme, že půjdeš s námi. Ach tak. Jsem členem revoluční strany, která má svou disciplínu. A to, co ode mě chcete, znamená, abych za zády ústředního výboru, kterýho jsem členem, pracoval proti němu? Správně, Toničku, správně, pochopil jsi to naprosto přesně. Až na to, že sloužíš Gottwaldovi a myslíš, že sloužíš straně. Mýlíš se. Vždyť všichni ostatní umělci Sparta jedou proti vám. A já... Já nikomu neposluhuju. Řídím se vlastním svědomím. A stranu reprezentuje vždycky ústřední výbor a generální tajemník. Tak ty nás, Tondo, vlastně podezříváš, že jsme odpadlíci. Jenomže to sami si vy myslíte možná o mně, ale v tom to není. Prostě jsme se dostali všichni do extrémních situací. A podle mě by bylo lepší hledat to, co nás spojuje, než pořád vytrubovat do světa, co nás rozděluje. Tak tohleto, to už je dávno za námi. Jediný, co teď můžeme dělat, je založit vlastní stranu. Bez lidí? Co blbneš? Všichni ti, co vystoupili, půjdou za námi. A když to dobře sehrajeme v odborech, přetáhneme je všechny. No? Tak jako po válce. To je zajímavý. Spisovatelé na mě chtějí odbory. Vy chcete odbory. Gottwald žádá podporu odborů. To je máme rozparcelovat? Revoluční odbory můžou jít podle mě jen jedním směrem. S revoluční stranou. Ty už seš úplně ztracený. Z tebe se stal docela obyčejný levičák. To ti může přijít, draho Toničku. Stát! Kdo vás sem pustil? Do toho vám nic není. To asi jo, pane komisaři. Já jsem totiž členem vedení odboru. Už asi ne. Pokud vím, patří tento dům panu Hajsovi a Handlířovi a ti nás požádali o ochranu. A proti komu, prosím? To mám tady na papíře. To se uvidí. Kam pak?
Kdo to vykrad? Poldové. Neukradli, Toničku. Vzali a odnesli. A ty Poldy sem pozvali proto, aby nikdo z nás na ně nemohl skočit. A kdo? No kdo? Hajs a Handlíř. Kdo jiný? Udělali to zrovna tak, jako ve 20. Němec, Hampel, Habermann a Bechyně s Lidovým domem. Vedení Kominterny si myslí, že jsme vyhráli. Ale já ti mám, Honzo, takový zvláštní pocit, jako by to vítězství bylo vlastně porážka. Já taky. V Partaji zůstalo už jenom 17 000 lidí. Parlamentní frakce jde proti nám. Spisovatelé udělali rezoluci, taky proti nám. Teď přišli na řadu odbory. Jestli to takhle půjde dál, tak se můžeme vystěhovat na Kamčatku. Policajti pořád na krku. A volby jsou za dveřma. Ale kluci, aspoň nám není smutno, ne? Tak pojď. No vidíš, jo. Muziku ver buňka sa stojí, moju milu namluvaj sa strojí. Dočkajte, ver buňka so málo, já vám povím, co sa nedne zdálo. Zdálo sa je, moja milá, o tobě, že jsme spolu tancovali v hospodě. Hospoda je malovaná se. Člověče, my za tebou jedem takovou dálku a pak tu čučíme dvě hodiny. Vítajte, vítajte, synci, tož to je návštěva, vítaj, vítaj. Ciro, vítaj. Marti, dala si něco k jídlu? Tož proviant jsme dovezli my. Už jsme to nemohli vydržet, tož jsme začali bez tebe. No. Tož to musím dohnat. Na, zavde si. A tož já. Holka je sice zvyklá, ale poté radši vedle. No tož pojďte. Pojďte, zebere po tebou. Já to vemu, počkaj. Tak co, kde to dáme? Tady to dejte, takhle to. Tak co jsem dejte? Pojďte si dejte. A nalej. No tak nalej. Tak co, synci, jak dlouho jsme se neviděli? Co zvoreš je zvoreho synova na slovač? Tak to by jsme měli. No. Tak co, hoši? Jak se množí národ? To jde vždycky bez problému, Krémo. Tak se na to napijem. Tak to já. Takže se napijem, co jáč. A co vás vlastně přivedlo do Prahy? Jedete k sódu? K sódu? Za tebou jsme přijeli. Přišli jsme ti meldovat, jak jsme s nima zatočili. Konečně jsme natřeli. Opravdu? A jak? Tak na to si dáme ještě jednu. Co jednu? No přece to tu nenecháme plné. Nalej. Ciro, nalej, plnou nalej. Když nalejte, Ciro. Tak. Piju já, piju já. Počkej, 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 dneska tu moji. Tři dní ma náňali, ještě ňa nedostali. Ještě na tři dní budu, aj tak ma nedostanu. Ještě na tři dní budu, aj tak ma nedostanu. Dneska jsem na dolině, zajtra jsem cintoríně. Dneska já hůci udu, zajtra já věšat budu. A proto jsme sesadili dosavadní vedení odboru. Zbavili jsme funkce i soudra Zápotockého. Ale jakým právem? Koho jste se ptali? Chystáme odborový sjezd, který musí být konečně náš. A proto jsme využili svého práva ochránit dělnický majetek před své volí nových diktátorů. My chystáme sjezd. Avšak političtí hazardéři
svolali tento aktiv, s kterým my nesouhlasíme. Nejsme zvědaví na to, co nám sem přišel Gottwald nakomandovat. A proto navrhujeme, aby všichni čestní odboroví funkcionáři opustili společně s námi tento sál. Soudruzi a soudružky. Stojí tu před vámi člověk, který se vlastně v odborech narodil. Vždyť můj táta je zakládal. Já jsem byl odborům taky celý život věrný, jako můj táta. A věrným zůstanu. Žijeme v těžké době. Mnohý z nás neví, co dál. I mně je těžko. Ale jak tu všichni jsme, jeden vedle druhýho, všichni si musíme sami sobě a svým kamarádům otevřeně a nahlas přiznat, čemu dáváme přednost. A tomu, čemu jsem dal přednost už ve 20. roce, zatím jdu i dnes. Nebudu podporovat ty, co už vlastně hrají do rukou Bechyněmu a Hamplovi a neskončí stejně jinde, než ve žluťáckých odborech. A proto budu tady s Klémou. Poslouchej, Tondo, to byl dneska pro mě vrchol. A já odcházím ze strany taky. Ty jsi mi dal poslední ráno. Protože jdu s Gottwaldem? Jo. A z čeho toho Klému pořád podezříváš? Taníku, dobrý, dobrý. Prosím tě, tomu jde jen po koryto. Jaký koryto? Co to blábolíš, když z toho nic nemá? Je víc base než na sekretariátě. Jenomže já jsem starý chlap, víš? A věřím jen těm, kteří stáli u zrodu. Který to s náma táhli leta. A který já dobře znám. Už nejde jen o vyznamenání, ani o medaile. Jde o to, co kdo skutečně dělá. A já teď vidím, co dělá Gottwald i co dělá Jílek. Mě nikdy nevemeš důvěru k těm, s kterými jsem začínal. Ty máš na pravičáky moc měkkou ruku, Klémo. A to si myslíme my všichni, co jsme tady. Počkej, jak to všichni? Koho myslíš? Třeba zrovna Zápotockýho. Ten udělal kotrmelec, až když viděl, že Hajs prohrál. Naopak, pravdu jsem měl já. V té Plodinovce sehrá rozhodující roli právě on. No jistě. A jemu vděčíme, že většina odboru jde s námi. A já zase souhlasím s Evženem. Co říká Lenin o vedení? Že musí být pevným monolitním jádrem. Vám svítí marxismus místo na cestu do očí. Přece musíme získat každýho, kdo to myslí Sparta i poctivě. Že komunisti musí lidi přitahovat a ne podat jako ježci, když na ně někdo sáhne. No prosím,
Ale proč zrovna Zápotocký, tak ho snad dej rovnou na kandidátku, ne? Taky že jo, a zakladno. S tím tedy kategoricky nesouhlasím. No tak na to máš právo. Ale jestli chcete, abych byl nadále tajemníkem, tak tady musí být i Zápotocký. Jdeš taky? Tonda čeká venku. Co chce? Kluci ho mají plný zuby. Zas jest, že mlčel. Hele, nech ho bejt. Já byl na tom odborovém aktivu. Tam jsem měl vidět. Kamaráde, to byl zase náš Tonda. Hm? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Tak co to, Níku, co tě k nám vede? Už dlouho jsi u nás nebyl. To víš. Kléma chce, abych šel na kandidátku za Kladno. Co vy na to? No, když jdeš s Klémou, tak to ti řeknu, tak to máš u nás tutový. No? Jo. Jaké je to hezké, dva kováři v městě, dva kováři na rinku. Jaké je to hezké, dva kováři v městě, dva kováři na rinku. Co je ti? Ale on měl, Mirek, pravdu. A v čem měl pravdu? Tenkrát, jak jste byli s tetou na tom večírku u Jilkových, tak mi řekl, že jsme celá rodina pitomá a já jsem tě hájila. No, a teď zas chodíš na frámy s Gottwaldem. Prosím tě, ještě jsem s ním nebyl ani na pivu. To nevadí, ale drží s ním. A to znamená, že když je s Mirkem. A on se mi pořád vyhýbá. Tak co mám dělat? Jo tak, to se zeptej tety. Prosím tě, mě se na nic neptej. Já jsem ráda, že jste všichni doma a že je tady trochu veselo. Zkázala mě včera šafařová dcera ze a ze dvorečka ze dvora. Jdete s námi na společnou kandidátku. Máte za sebou dost lidí, tím nás jenom posílíte. Máme to vymyšlený jinak. Budeme na nezávislou kandidátku a potom budeme s vámi spolupracovat v parlamentním klubu. Chytrý. To je chytrý. No jo. Ale co uděláte s Hajsem a s Handlířem? Ty jdou přeci taky s vámi. No to jdou. Ale na všechny se přece mandát nedostane. To je samozřejmé, ne? No, potom debaklu v Plodinovce už nám jich asi moc nepřivedou. Vždyť on Gottwald na tom není taky moc dobře. I když na sjezdu vyhrál. Těch pár lidí, co mu zůstalo. S těmi přece volby nevyhraje. Tak na ty volby, ne? Zástupci sociálních demokratů Rudolfu Bechyně, promluví poslanec
strany národně sociální, bratr Červinka. Bratři a sestry, soudruzi a soudružky, občané a občanky. Stojíme ve vážné době. I když každý z nás hlasujeme za jinou stranu, musíme se sjednotit, abychom ubránili a upevnili naši vzkvétající vlast, republiku Masarykovu. Který děník nemá co do huby! Spíte se! Naším společným nepřítelem nejsou naši svobodní podnikatelé, kteří šíří slávu naší republiky po Evropě, ale provokatéři, kteří chtějí republiku rozvracet! Jde o rozbití našeho velikého díla, po kterém naši předkové 300 let toužili a trpěli pod jem Habsburku. A proto se všichni musíme svorně spojit proti komunistické straně. Jdeme z posledního bolšáni. My vám ještě ukážeme, kdo máme z posledního, vy buržuázní sebranko. Jste jeden jako druhej. Všichni. Šampion. Tentokrát vás převálcovali pořádně. Jednou je zas převálcujeme my. Dobrý večer. Ale to jsou hosti. Zdař Bůh. Dobrý večer. Dobrý. Buď zdrav, tak se posaď. Ne, já... Mařenko, nandej mu taky. Ne, já hned... Ale jen se posaď, když už seš tady. No, tak na chvilku. No, tak tady máš. Děkuju. To nemuselo být.
Hele, ty už si dojedla, odnes to do nádobí. Ano. Dobrý. No. Dneska se mi ani tak moc nepovedli. No, ne, jsou moc dobrý. Víš, Václave, já jsem nejradši, když jsme všichni pohromadě a když je veselo. Tady je strašně veselo. Prosím tě, Mařenko, nemluv tak před ní. A vždyť jsem nic... Co jí přelítlo přes nos? No. To bys měl vědět spíš ty, než já. To má na svědomí tvůj kluk, měl bys mu domluvit. Můj kluk? No. Vždyť ten už u mě kolik týdnů nebydlí. Prosím tě, a co pak jste si udělali? Ale... Kvůli tomu jsem vlastně přišel, Mařenko. Tak mluv, sakra. No, co je? Já jsem totiž starý vůl. Běž si hrát. Já jsem se s tebou rozešel kvůli Jilkovi a on bestie táhne s Bechyněm. Jako ve 20. pravičáci s agrárníkama. No. A to je všechno? A to je málo? A proto navrhuji, aby na doporučení imunitního výboru bylo všech 16 komunistických poslanců vydáno krajským soudům trestnímu stíhání. Nazdár, holky. Co tak zvesela? Naopak. Vyhodili nás na 10 schůzí ze zasedačky. To byl firmol. Jsme teď na galerii. Jo, přijel Gottwald z Moskvy a zítra promluví v parlamentě. Jak vzkázal předsedovi, že půjde do diskuze, v tu ránu nebyl jeden lístek. Policie má mít pohotovost. Z toho může být zas pěkná rvačka. Tak jsem honem sehnal dva lístky, abyste to jednou viděli na vlastní oči. Já nikam nepůjdu, víš, že to nemám ráda. Ale já bych šla. No tak dobře. Tady máš svůj lístek. A ten druhý. Ten druhej dej Mráčkům. Ale Mrek už tam nebydlí. Já ho taky neposílám Mirkovi, ale starýmu. Mařenko, co pak bude k večeři? Včera jsem viděl v hospodě pít Frantu Saura. Pije stejně jako před 10 lety. Zdravím vás. Ty to vedeš, soudruhu. Jak to?
Vždyť jste mi od začátku radili, abych šel se Šmeralem, a Šmeral je teď s námi. Po tom pokusu o puč likvidátoru veřejně vystoupil. Prosím, to teď není tak důležitý. Prostě si uvědomte, že s Jílkovci nejdu. Tak. Ale my přece Tondo s Jílkem už taky ne. Ve volbách nedostal ani mandát. A teď dolejzá k agrárníkům, aby mu dali místo v jejich odborech. Což je morální bankrot. Jílek nemá se stranou už vůbec nic společného. A vy jo? No, my jsme přece komunisty zůstali. A ty seš přesto proti nám. Ale, Mařenko, to je úplně opačně. Já přece nejsem proti vám. Já jsem v partaji zůstal, ale vy jste z ní odešli. A sami jste se zbavili možnosti rozhodovat o jejím osudu. Tak co mě vyčítáte? Počkej, Tondo, to sem nepleť. Dohodněme se o jiném. Zatím prováděl Gottwald tu svou rabiáckou politiku v partaji, ale teď s tím bude chtít vyrukovat na parlamentní tribunu. Ty seš jedinej, kdo ho může zarazit. Já? A proč? Jestli chceme teď mezi lidma něco dokázat, tak je musíme přesvědčit, že se ty zdánlivý přesily nebojíme a že budou mít konečně dělníci v parlamentě svý zastání. Ty už seš úplně ztracený. To není tak jistý, kdo z nás je ztracený. Abys nelitoval. Takhle nemluv, Horo. Ono je to možná všechno složitější. Čeho bych měl litovat? Že se k tobě každý slušný člověk obrátí zády. Jestli jste opravdu slušní lidi, ještě se do strany rádi vrátíte. Mluvil jsem se Standou Neumannem a Mařenkou Majerovou. Nejradši by to vzali zpátky. Došlo jim, že je to proti partaji. Je ti mě v těch posledních dnech z toho všeho nějak divně. Proč? Přece jen v té partaji jsem byl řadu let. Teď je důležitý zůstat jako slušný člověk. To je pro mě, Josef, přece jen trošku málo. Já jsem přesvědčením komunista byl a komunistou zůstanu. Jiný nebudu. Thank you.
To seš ty? Buď zdrav. Stalo se něco? Ani ne. Pojď dál. Počkej chvilku. Ještě pár poznámek. Ale tobě se stejně něco stalo, viď? Nějak se mi nechce domů. Nemůžu. Tak tady zůstaň. Tak, a zítra ráno jim řeknu pěkně nahlas, co si o nich myslíme. Co je čeká a co je nemíne. Víš? Co v Moskvě? No, teď víš, byl jsem tam podruhý v životě. A poprvé v mauzoleu. Viděl jsem konečně Lenina. Jde to tam všecko tak rychle, že se ani člověk nemá pořádně čas podívat, zamyslet. Skoro mě to přišlo líto. Až venku jsem si pak vzpomněl, kolik lidí se k němu neustále hlásí a zároveň ho zrazujou. Něco ti prozradím, Klemo. Co pak? Možná, že bych ti to dřív neřekl. Ale po tom všem, co jsem dneska zažil, víš, já ti dlouho nevěřil. Zdál ses mi na to všechno moc mladý. A teď už ne. Víš, ty seš totiž chlap. Předložte průkaz nebo vstupenku. Pořád. Thank you.
Do rozpravy se přihlásil pan poslanec Gottwald. Prosím, aby se ujal slova. Vážená sněmovno. Nová vláda a nový parlament začali svou práci několika příznačnými, typickými, ba symbolickými činy. Za prvé, uvalili na chudé poplatnictvo 2,5 miliardy daní ve formě prodloužení zákonu o daní z obratu a o úředních dávkách. To je propaganda! Za druhé, odpověděli na komunistickou výzvu ve prospěch nezaměstnaných vyhozením téměř celého klubu z parlamentu činem, k němuž nesáhl ani fašista Pilsudský. Dobře vám tak! Za třetí, dali uspořádat proti nezaměstnaným, kteří demonstrovali za komunistický návrh v Brně, v Moravské Ostravě, v Praze i jinde pendrekiády, dali je stlouci a pozavírat, přičemž národně sociální senátor Šťastný nazval nezaměstnané dělníky syčáky a vagabundy. To si zasloužili, to dostali! Nechte mě celou první stránku, mluví Gottwald, bude to trhák. Pánové, honem zpátky, to tady ještě nebylo, honem. Jestli ten kluk bude mít jednou takovou partaj jako v Rusku, dočkáme se s ním ještě pěkných věcí. Dejte mě šéfredaktora. No šéfredaktora! Zavíráte komunistické poslance. Zavíráte sta a tisíce poctivých dělnických funkcionářů. To je pravda. Zatímco zde v této vaší sněmovně sedí vrah nejen ruských dělníků, ale i legionářů. Prosil bych pana řečníka, aby užíval parlamentních výrazů. Říkáte nám nýmandi. Tak proč se u všech sakrů s těmi nýmandy tolik zabýváte? Zeptejte se každého policajta a špicla. Vždyť nemá žádnou jinou práci, než chodit za komunisty. Vyhoďte ho! Poněvadž víte, že jednoho dne zatočíme s vámi zrovna tak, jako zatočili ruští bolševíci s carem, s buržoazií i s Kerenským. Pane předsedo, konejte svoji povinnost! Aj, madame Zemínová, tedy přece jen pendre. Co jinýho? Skandál! A proto půjdete do kriminálu! Říkáte konečně, že jsme pod komandem Moskvy a že si tam chodíme pro rozum. Nu, to je tak. Vy jste pod komandem Živnobanky, Pečka, Weimana a Prajze. Vy jste pod komandem Společnosti národů, pod komandem Společnosti imperialistických dravců, a vy si chodíte pro rozum k Pečkům, Weimanům, Rothschildům a Prajzům, abyste se naučili vydírat pracující lid ještě lépe než dosud. Nenechte špinit poctivá jména! My jsme stranou československého proletariátu. A my se chodíme do Moskvy učit. A víte co? My se chodíme do Moskvy od ruských bolševiků učit. My se od nich chodíme učit, jak vám zachroutit krk. Co si to dovoluje?
budeme se bít o ulice. O svobodu tisku. Svobodu shromažďovací. Svobodu spolčovací. O svobodu stávkovou pro proletariát. Proti vašemu policejnímu fašistickému teroru postavíme proletářskou obranu. My tento svůj boj povedeme bez ohledu na oběti. Houževnatě, cílevědomě do té doby, až vaše panství bude smeteno.